Nelze popřít, že některá vyobrazení Batmana ho často vykreslují v pozitivním světle vyvolávajícím noční můry. Nejděsivější verze Batmana ho často zobrazují v jeho nejbrutálnější podobě a jeho postavu zabarvují do odstínů šedi nebo někdy přímo do zlotřilosti. Tyto alternativní verze temného rytíře rozhodně nejsou někým, na koho byste chtěli narazit v temné uličce. V tomto videu se podíváme na 10 nejděsivějších alternativních verzí Batmana. Od nejmíň po ty nejvíce. Každopádně máme tu novou výzvu, pokud dáme v průběhu tohoto roku lomeno do konce roku 20 000 odběratelů, tak se můžete těšit na 45 až hodinu dlouhá Megalore videa ke všem těmto tématům a také přidání několika nových témat na kanál kolem filmů, seriálů a her. A než se vrhneme na téma, hoďte like, odběr a zvonek, pokud se vám video bude líbit, anebo podpořte Budoucnost pro vás a nezávislou produkci tohoto kanálu skrz Patreon nebo skrze YouTube členství. Hlavní proud Batmana se pevně drží pravidla žádné zbraně. Ale co kdyby tomu tak nebylo? Výsledkem je Grim Knight, spojení Bruce Wayna a Punishera. Po vraždě svých rodičů tato verze Bruce chladnokrevně zastřelí Joea Chilla. Tato zkušenost poznamená zbytek jeho života a naučí ho, že většinu problémů lze vyřešit násilím. Bruce, který se přestavil na ponurého rytíře, používá ve svém boji proti zločinu skutečný arzenál smrtících zbraní. Zločince nemilosrdně zabíjí a dokonce i Bruceovi vlastní spojenci před ním žijí ve strachu. Alfred, znechucený Bruceovými metodami, je silou donucen ke spolupráci díky zařízení implantovanému do jeho krku, kterého může zabít, kdykoliv se Batmanovi zachce. Zločinnost v Gotham City prakticky neexistuje. Ponurý rytíř již brutálně zlikvidoval svou galerii darebáků. Dějová linie Flashpoint se zabývá alternativní časovou linií, v níž se mnohé postavy z vesmíru DC drasticky změnily. Batmanem této reality ve skutečnosti vůbec není Bruce Wayne, ale jeho otec Thomas. V tomto vesmíru Bruce jako dítě zabil Joe Chill, zatímco jeho rodiče přežili. Thomas se chce pomstít a místo toho se ujímá Batmanova pláště. Thomas k postavě temného rytíře přistupuje jinak. Jako starší a vyčerpaný bojovník proti zločinu nemá zábrany používat smrtící sílu. Thomas své aktivity financuje z obrovského bohatství, které mu přináší jeho kasínové impérium. Je to chladný a otrlý bojovník se zločinem, který věří, že účel světí prostředky. Netopíří hrad, příběh z Ellsworth, vydaný v roce 1994, je verzí Frankensteinova Bruce Wayna. Odehrává se v roce 1819 a Bruce je studentem medicíny, který se snaží vzkřísit svého dávno mrtvého otce pomocí nepřirozených vědeckých metod. Jeho pokusy nakonec přinesou ovoce, i když Thomas Wayne není oživen způsobem, který Bruce očekává. Thomas, oblečený jako netopír, je přiveden zpět k životu jako mohutné monstrum. Známý jako netopíří muž se mu podaří vymanit se ze svého zajetí, což Bruce přiměje, aby svůj nepřirozený výtvor zadržel. Na nemrtvou verzi Batmana není nikdy hezký pohled. Trilogie Batman a Drákula přináší do života Bruce Wayna jako mstitele nadpřirozený nádech. V této sbírce příběhu Batman porazí Drákulu, ale ne dříve, než se sám nakazí. Zpočátku se Bruceovi daří svou nově nabitou touhu po krvi ovládat, ale nakonec svému vnitřnímu démonovi podlehne. Výsledkem je zcela démonický Batman, zbavený téměř veškeré lidskosti. Vydává se na vražednou dráhu, stíná hlavy a vysává krev svých nepřátel. Je to obraz Batmana, na který dlouholetí fanoušci jen tak nezapomenou. Dark Multiverse, jak už název napovídá, zkoumá tragičtější alternativní konce populárních příběhů. V závěru knihy Batman Nightfall se Bruceovi podaří porazit Jean-Paula Valeho a získat zpět plášť Batmana. Nicméně v Dark Multiverse Nightfall Valej ve skutečnosti porazí Bruce a stane se diktátorem Gotham City a stylizuje se do role svatého Batmana. Bruce je následných 30 let fyzicky i psychicky mučen Valem a je nucen přihlížet ničení svého životního díla. Bruce je nakonec osvobozen, ale stal se z něj jiný člověk.
Bruce je přesvědčen, že neexistuje žádný ušlechtilý způsob, jak Gotham zachránit, a proto Valého zabije a zaujme jeho místo krutého a nemilosrdného vládce města. Batman Arkham Knight je závěrečný díl opětovné trilogie od studia Rocksteady. Po odhalení jeho tajné identity se hráči domnívají, že Batman na konci hry zemře, když jeho sídlo vybuchne. Nicméně scéna v epilogu zpochybňuje Batmanovu zdánlivou smrt. Skupina lupičů je konfrontována s něčím, co vypadá jako Batmanovo zjevení z noční můry. Stínová postava vyroste do nelidské výšky a pak se rozprskne v mrak netopírů. Fanoušci vyslovují teorii, že Bruce svou smrt předstíral a znovu se objevil tím, že do své osobnosti začlenil Scarecrow v toxin strachu. Ben Affleck stvárnil temného rytíře v DCU, což se mezi fanoušky ukázalo jako rozporuplné. Část kontroverze pramení z příliš brutální a vyloženě vražedné povahy postavy. Affleckův Batman si bere příklad z komiksu Návrat temného rytíře a zvyšuje násilí na zcela novou úroveň. V tomto vesmíru se Batman zdánlivě vzdal svých nesmrtících metod. Batmobil používá smrtící kulomet. Cíleně zabíjí různé zločince, z nichž jednomu střelí do nádrže plné paliva do plamenometu, což následně vede k explozi. Batman z DCU se také vyžívá v jisté formě mučení tím, že svým nepřátelům bolestivě vypálí netopířský symbol. Batman Who Laughs je pravděpodobně nejnebezpečnější verzí Bruce Wayne, jaká kdy žila. Poté, co se Batman konečně dostal za hranu, zabije Jokera. Přitom je však Bruce vystaven speciální formě plynu, který ho postupně přemění v Jokera. Batmanova inteligence a schopnosti ostré jako břitva se spojí s Jokerovým dementním nedostatkem morálky a vytvoří téměř nezastavitelného hybrida. Výsledkem je čirý chaos a zkáza. Batman krutě vyvraždí nejen členy své vlastní netopíří rodiny, ale i celou Justice League. Především vzhled Batmana, Who Laughs, je pozitivně strašidelný. I, Joker je poněkud zvláštní příběh z jiného vesmíru, který zobrazuje futuristický dystopický Gotham. V tomto světě začali obyvatelé Gothamu fanaticky uctívat Batmana jako boha, kterému říkají Bruce. Původní Bruce Wayne je dávno mrtvý. Jeho ušlechtilé poselství bylo v průběhu následujících let postupně zvráceno řadou stále nestabilnějších nástupců. Celá Batmanova osobnost se proměnila ve zrůdný kult osobnosti. Bruce, ačkoliv je to jen člověk, je zobrazován jako živý bůh, kterého lidé bezvýhradně uctívají. Je to zajímavý příběh, který zkoumá, jak mohou být i ty nejlepší úmysly časem zkresleny a nesprávně interpretovány. Ve vesmíru DC Franka Millera není temný rytíř mužem, který by se měl brát na lehkou váhu, bez ohledu na jeho věk. Millerova verze Batmana, vylíčená v roce 1, jako idealistický bojovník proti zločinu, se postupně mění v přísného a obsidantně pragmatického antihrdinu. V 55 letech v Návratu temného rytíře je Batman vypočítavý a často divoký mstitel. Jeho ochota zastavit se jen těsně před přímou smrtelností z něj dělá brutálního protivníka. Vizuálně je Millerův Batman zastrašující. Je to hromada čistých svalů s hranatou pevně nasazenou čelistí, která mu dodává vzhled větší než život. Tato verze Batmana má navíc na své pomocníky neuvěřitelně vysoké nároky a je dokonale ochotný je vyhodit, když nesplní jeho očekávání. Tak to by bylo. Jinak napište mi dolů po toto video, jak by podle vás vypadal tento žebříček a který Batman je podle vás ten nejděsivější mimo tento seznam. Každopádně díky mu za sledování, díky mu za vaši podporu tohoto kanálu, ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství, donatu nebo super díky. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu, ve které se nachází videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info, v kolik a jaká videa vyjdou, nebo kdy a jaké streamy budou. A další zajímavé informace. Ještě vám díky moc za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.